Tohle je část druhá, Grove of Garden. Trochu jsem se hnul, ale. Fakt výborně, že to má 0,39 kg. Ještě jsem tam zasadil jedno naštěstí. Prosím. Jo! Konečně! Mě tě nakrmit. Friends. Je tady máš to jídlo, kámo. Jo. Kámo, tady máš. Kámo, tady máš jídlo. Ti říkám. Jdi si do hubička. Jakou mám krmit, kámo? Ne, jako mám nakrmit, kámo. Kámo, dej to. Pepper? Tak asi, co jak zjistíme. Wait a minute.